Vybudovat silnice, postavit domy a správně je zakreslit do mapy. Tento nelehký úkol čekal žáky prvního stupně základní školy v Havřicích během projektu Malé technické univerzity. Děti se tak na jedno dopoledne ocitly v roli stavitelů měst a kartografů. Vyzkouší si vlastně u toho řadu věcí, kdy mají možnost zakusit nějakou motoriku při té hře s tou Lego stavbou, ale poznávají svět kolem nás, poznávají nová povolání, poznávají vlastně, co se kolem nás děje a nejsou to jenom ty počítače, ale přímo si to můžou ohmatat a vyzkoušet a i v tom jejich městě samotném zjistí třeba, co všechno je, musí si zavzpomínat, kde chodí do obchodu, kde jsou hasiči, požárníci. Program pro základní školy navazuje na původní myšlenku projektu určeného pro mateřské školy. Proto si s úkoly poradili i ti nejmenší. Děti vytvářely vlastní stavby a tím si rozvíjeli konstruktivní myšlení a čtení v jednoduchých technických výkresech. Snažíme se je, když u toho tvoření pracují, vlastně pochválit, povzbudit je, aby neměli strach, ale že když to nejde jednou cestou, tak to může třeba druhou cestou. Takže je tam plno věcí a myslím si, že celá ta hodina jako, že je pro ně zábavná i ty další, které prostě potom nabízíme těm dětem, protože oni se pak seznamují jako architekti, jak se staví dům, jak se zapojují rozvody v domech, potom celé město zapojují. Projekt zastává Komenského myšlenku Škola hrou, proto nechyběly ani veselé písničky a říkanky. Pojďte děti, pojďte s námi, postavíme město sami. Aktivity Malé univerzity rozvíjí technické a logické dovednosti a protože děti pracují také ve skupině, vyzkoušeli si i týmového ducha. Na konci si všichni stavitelé a kartografové odnesli diplom za skvěle odvedenou práci.